Velikonoc stejně jako u všech důležitých věcí hrozí, že je projdeme bez povšimnutí, že je prouklízíme, proflákáme, prospíme, že se zaměříme na něco úplně nepodstatného, třeba na svůj vzhled. Moc nám všem přeju, aby se to nestalo, aby jsme si dokázali najít aspoň maličkou chviličku každý jeden den. Dnes, zítra, v sobotu i v neděli na vzkříšení. Abychom mohli zažít tu přenádhernou lásku, kterou nám Bůh chce vlít do srdce. Ten příběh, s kterým nás chce znovu oslovit. Ten příběh, který se znovu a znovu opakuje. Každou minutou Ježíš přichází na zem, aby nám řekl, jak nás Bůh Otec miluje. Každou minutu Ježíš znovu nabízí svůj život za ten můj. Najděme si chviličku, naplánujme si to do těch svých harmonogramů a diářů. Najdeme tam místo, kde budeme sami s Bohem a nechme se obejmout. To za všechny animátory přeju nám všem a těším se, co nádherného každému z nás Bůh hodlá sdělit.